Rok se s rokem sešel a na břehu Miškovického rybníka se opět skandovalo. Díky Miškovickému kulturnímu spolku se tu už podruhé sešli nadšenci, kteří se nebojí vody. Neckiáda je sousedská akce, kde, jak už název napovídá, hrají prim necky anebo jakákoliv jiná bizarní plavidla. Odvážlivci, kteří se přihlásí do tohoto klání, si musí předem sestrojit plavidlo a na něm se pak pustit na širé moře, tedy rybník. Fantazii při jeho konstrukci se přitom meze nekladou, přičemž platí, že čím bizarnější plavidlo je, tím lépe. Rychlost tu hraje až druhé housle. A tak jsme na Miškovickém rybníce mohli vidět třeba i plovoucí činnou sopku, která chrlila i lávu. Nepotopitelný Titanic, který byl tím nejmohutnějším plavidlem letošního ročníku. Někdo vsadil na jistotu a oslnil zářivými barvami. Jiný zase rodičovskou láskou a sebeobětováním v zájmu zachování rodu. Ať tak či tak, když je velká fantazie, je to půlka úspěchu. Ta druhá půlka ovšem spočívá v tom nepotopit se. I když to se letos nakonec nikomu nepovedlo. A je otázka, jestli je to vlastně dobře, anebo ne.